Ahoj milý diváku, já tě vítám u svého Resource Packu, a teda třetí verze, ona by to původně byla první verze, ale já jsem odzkoušel některé a některé věci jsem předělal. Tak můžete zde vidět můj Resource Pack. Některé kontury jsou vytažené, třeba tady máte brick, tady máte, jestli se nepletu, smokestone, a tady máte průhledné všechny dveře, skoro trapdory, jo. Některé zůstaly stejně. Vylepšení, vyčištění, realismus, třeba v podobě trávy. Omlouvám se za to, že nedokážu třeba mluvit, protože jsem nervózní. Sud je celý předělaný, knihovna je celá předělaná, tady kompostér, světlo, skla, které byly původně jenom barevné, anebo prostě nebyly tak průhledné, což mě vadilo. Pak zdi, částečně i menu. Žebřík je upravený celý. Jsem neusnul na vavřínech, já budu pokračovat v tom v úpravě. Máme tady lanterny. Všecko není samozřejmě hotové, jak by mělo býti. Takže tady je známý ten maják, to už jste mohli vidět. Když je vypnuto, když je zapnuto, pak jsou upravený, je upravený, myslím, i minecart. Některé sazenice by měly být upravený. Ale až v updateu toho uvidíte víc. Já se přepnu ještě do tmy. Pro tuto uvadičku. Ukončil. Ještě vám ukážu bránu. Orečka. V této verzi uvidíte diamantový ore takhle. Pak můj návrh. Původně to vzniklo jenom na uhlí. Uhlí tady na ani nemám. Ore. Jo. Nevěřili byste, co to dá práce. Tak tady máte i orečko. Tady máte normální koblo. A tohle je andezitová zeď, klasická, bez nějaký úpravy, nehlazený. Tady máme strážce brány a bránu. Teďka už vás nebude prudit, že vaše brána poblikává. Klasicky můžete vidět, že prostě nebude blikat. Já se ještě přepnu, abyste viděli, jak to vypadá, jak vypadá obsidian klasicky. To je mluva dneska se mnou. S tím jsem měl největší potíž. Pak nějaký hopry, repeatery, torčky. Další věc v této verzi, klasická torčka vám nesvítí, jako svítí. A to. Tak, máme modrou. Všecko není zpracované, třeba mapa prázdná, to bych vám mohl ukázat taky. Když je někde tady, ano, plesní někde. Jak to, že ji neplácneš? No, ono to nejde. Tak je taky upravená. A teďka tu torčku. Plamený je žluto-červeno-modrý. Torčka je vyhlazená. Prostě vyčištěný většinou kontury. Některé bloky, aby jste v tom neměli binec, tak jsem nechal. A já se tady u tohohle fešáka rozloučím s váma. Nezapomeňte se projevit a napsat ten komentář, abych já věděl, co byste tam chtěli přidat, co je potřeba třeba změnit a jestli jste si ho stáhli. Nemůžu vám ukázat momentálně konkrétně, jak to vypadá třeba na mém světě. V popisku by měl být odkaz na stažení. Buď to bude na Uložto, anebo to bude na mcpedl.com. Děkuji moc krát a mějte se. A těšte se na update.